Jede to. Čágo bylo lidi, zdravím vás a dneska se podíváme na jednoručky. Ukážu vám nějaký tipy, triky, protože jednoručky jsou skoro v každém fitku, v každém gymu a dneska už skoro v každé domácnosti. Tak se mnou pojďte podívat na ty nejlepší triky, které vás posunou zase okruh dál. Tak já vás ještě jednou zdravím lidi, čaues, jinak na úvod, protože opakování je matka moudrosti pro všechny crossfitáky a necrossfitáci. Crossfit vlastně propojuje všechny tři odvětví, ať už je to spírání, silová příprava, kondice, atletika a gymnastika, vlastní váha. Tohle všechno se propojuje tak, abyste byli co nejčestraní. A teď už zpátky tady k těm damilkám, který tady máme poházený a čekal jsem, že jich tady budeme mít trošku víc. A vypadá to, že jich je tady fakt málo. Takže to na úvod k jednoručkám. Vlastně, jak už jsem říkal v úvodu, dneska už jsou skoro v každém gymu, v každém fitku i u vás doma, proto vlastně jsem se i rozhodl natočit takovýhle video, protože jednoručky jsou skvělý nástroj pro cvičení, skvělý doplněk. Samozřejmě u mě třeba, nevím jak u vás, je na prvním místě třeba osa, která si myslím, že je třeba u 90% cvičících, protože osa je taková nejoblíbenější. Ale neměli bychom opomínat na dumbbellky. Já jsem vlastně je tady vyházel, abych vám ukázal a demonstroval, který se asi nejvíc používají. Nejvíce používají takovýhle ty gumový hexagony. Nechte se zmát s tím, že když jsou gumový, že s nima můžete házet na zem a že se nemohnou. Ohybají se jako blázen. Takže na to odhazování to s nima moc není, ale tím, že jsou gumový, tak aspoň něco vydrží. Tyhle ty hexagony vlastně dělají ve dvou provedeních. Buď jsou takhle s chromovaným uchopem, stříbrným, anebo s gumou. My vlastně tady máme většinu gumových bikrojumů, pár máme s tím chromovým uchopem a musím teda říct, že vlastně ten chrom je asi lepší, protože ta guma se časem jako ošustí a už pak víc klouže. Takže já mám radši ten chromovej ucho. Taky je zvláštní, že ty chromové jsou trošku větší, takže když máte nějakou váhu, třeba 30 a 30 vedle sebe, tak prostě samozřejmě pro hlavu je lepší si vzít ty větší 30, že jo, to je snad jasný. A dneska se podíváme i na nejlepší cviky. Rozhodil jsem vlastně a nebudu do sebe míchat crossfitové cviky a takový základní cviky, který třeba vy všichni používáte. Hlavně bych se podíval na to, proč vůbec třeba ty jednoručky zařazovat a proč je využívat. Jinak jednoručky, co se týče u nás, tak se využívají především třeba na závodech. Je to běžná součást závodu, patří to vlastně k silové vytrvalosti, k síle. A na těch gamesech prostě tam to musí být. Když se vrátíme zpátky na začátek, tak bych určitě doporučil cvičit s nima základní cviky na rozvoj vlastně síly, což je samozřejmě asi nejdůležitější, protože sílu potřebujeme budovat. Pokud jste silný, tak se dá s tím pracovat líp a všechny cviky vám budou snáš. Asi nemusím připomínat dumbbell bench press, po případě na nakloněný rovině, tomu tady říkáme v Českých Budějovicích. Takže tlaky s jednoručkama, prostě nejlepší na budování hmoty na prsní svaly. Potom vlastně tlaky v sedě. Já jsem si hodně oblíbil vlastně bez opory tlaky, jenom vlastně z této pozice, kde potřebujete držet i core a střed těla pevnej. A často využívám vlastně střídavě, kdy jedu pravá, levá a pořád vlastně to mám pod napětím. Takže to je vlastně na prsa, na ramena hodně oblíbený cviky. Dají se využívat i na přední dřepy, třeba pokud máte 50 kilovky, tak s tím můžete dřepovat a solidně to třeba mě dává.
Co se týče třeba na zadní svaly nebo na záda, tak určitě je super přítahy v předklonu s dvouma činkama, po případě, že jste nakloněný na nakloněný lavici. A na nohy ještě bych doporučil výpady. Tak snad jsem to takhle jenom jako obrazně projel všechno. Tohle byste určitě neměli opomínat, pokud cvičíte ať už ve fitku nebo i v crossfitu, tak prostě sem tam jako doplňkový silový cvik je to určitě vhodný zařadit. Je to i dobrý v tom, že vlastně každá strana těla vám pracuje prostě nezávisle na té druhé a vyrovnávají se i díky tomu nějaký disbalance třeba, který jste nasbírali za ten čas, který cvičíte. A my se teď podíváme ještě, kde se jednoručky objevují a v jakých vahách. Trošku jsem si vás přiblížil, abyste na mě lépe viděli, a úplně jsem zapomněl říct, doufám, že jste si toho někdo všimnul. Máme parádní nový trika na e-shopu, takže pokud byste chtěli podpořit celou tuhletu tvorbu, určitě tam naběhněte, koukněte se, co tam nabízíme, a pokud pořídíte, tak vám děkuju. Teď se vrátíme vlastně zpátky, chtěl bych jenom tak jako našťouchnout do těch závodů, co se třeba u nás týče, co jsme měli u nás na závodech, tak vlastně ty dumbbellky propojujeme se všema těma pilířema. Párkrát jsme vlastně dumbbellky měli i na bazénu, kdy se plavalo, myslím si, že bylo nějakých 50 metrů plavání nebo 100 metrů a do toho bylo třeba 30 hang snatchů, což je trh ze přímený pozice ze stehen, a na závodech se běžně objevují prostě výpady, lunges, snatche, devil pressy, a k těm si ještě něco řeknu nakonec, protože je mám zařazený v nejneoblíbenějších cvikách, ale zároveň je to skvělej cvik na celé tělo. Takže k tomu se později vrátíme. A vlastně společně jednoručky, kettlebelly a vlastně osy tvoří takovou tu silovou část. Na konci vám vlastně vás odkážu na 3 workouty, které jsem pro vás připravil, takže si je můžete vyzkoušet. Je to vlastně jednak silově vytrvalostní a kondiční. Takže si můžete zvolit variantu, kterou chcete. Můžete tam vlastně okomentovat, napsat váš výsledek. Já si to taky odjedu a taky napíšu výsledek. Jinak vlastně, co se týče toho mýho odvětví teď, tak je vlastně sobota. Vy na to teď koukáte od neděle. Doufám, že to teda takhle stihnu sestříhat. A mám za sebou vlastně dalších 6 tréninků. Teď jsem si nastavil 6 tréninků v týdnu. A jsem fakt rozbouraný, takže jsem zvědavej, jak vám budu ukazovat ty nejlepší cviky. Tak, a asi se rovnou na ně vrhnem. Teď nás teda čekají ty 3 nebo 4. Uvidíme, kolik jich tam zařadím. Nejlepší cviky, které já osobně si myslím, že vám hodně dají, ať už v tréninku, nebo když si je budete trénovat bokem. Projdeme si vlastně nejlepší cviky. Pak si projdeme doplňkový cviky, který vám ukážu, bude to fakt jenom v rychlosti, aby tohle video nemělo hodinu. A pak si ukážeme nejméně oblíbený cvik, a jak asi napovídá triko, tak většina lidí z vás už ví, co to bude. A teď se teda přesuneme, nějakou jednoručku si tady vyberu a přejdeme na nejlepší cviky, které budou pro vaši lepší sílu, výbušnost, rychlost, dynamiku a koordinaci pohybu. Těhle těch 5 bodů, možná ještě další benefity se tam můžou objevit, tak se mnou na to pojďte podívat. A pokud máte jednoručku třeba u vás doma nebo v obejváku, tak ji vemte sebou a můžete si to se mnou rovnou vyzkoušet. První a takový základní a za mě nejoblíbenější a nejlepší cvik na jednoručce je dumbbell snatch, neboli trh s jednoručkou. Je asi jedno, jestli zvolíte variantu z hangu, ze země, s jednou jednoručkou, s obouma jednoručkama. Všechno je to na nějakým postupným vývoji a na tom vašem vlastně skillu,
na jakým se nacházíte a postupně toho ladíte a vlastně ten cvik posouváte, aby vám dal co nejvíc a vytěžili jste z toho maximum. Takže teď se jdem podívat, jak to vypadá, co je tam důležitý, kouknem, zkusíme něco zvednout, ukážem si to a snad vám třeba pomůžu s něčím, co jste nevěděli, nebo naopak jenom prostě vám ukážu, jaký cvik za mě je super, můžete si ho vyzkoušet a uvidíte, jak vám vyhovuje a jak vám to tam lítá. Takže dumbbell snatch. Vemu třeba tenhle. Ukážeme si variantu z hangu, což je vlastně tady z té pozice. Můžete, jak jsem říkal, s jednoručkou, s obouma, v tom případě by se to lišilo, a trh neboli snatch je rovnou nahoru. Takže důležitý, co tady je, tak je zpevnění střetila, záda, nohy, musíte taky zapojit nohy a správná koordinace těla a trh ramen. Takže ukážeme si variantu dumbbell snatch z hangu. Tak. Já to dělám trošku takovou silovější verzí. Vlastně důležitý, co je, tak je rozjet s nohama, tělem, ramenama vlastně tu činku, ten pohyb nahoru. Ta činka vám letí, potom už ji jenom dofixujete. Můžete jít i lehce pod ní, což vlastně vypadá tak, že vy tu činku vytáhnete a jdete do ní do polodřepu, což je vlastně jako s činkou, jako jste zvyklí dělat na čince. Kouknem. Potom se vám tohle hodí, až půjdete dumbbell snatch z hangu do squatu, což je těžší varianta. Hop. Hop. Jo? Takže tohle ke snatchi, vyzkoušejte to. Úplně bych to vzal od základu, dumbbell snatch ze země, úplně nejlehčí varianta, krásně se k tomu složit rovný záda, bum, nahoru, pomalu dol. Nezapomínejte střídat ruce, já dneska jedu všechno na pravou, protože mám pravou úplně malou. Nedělám si srandu, ale jenom to demonstruju vám, aby to pro vás bylo bližší. Takže snatch, za mě výbušnost, rychlost, síla, skvělej dynamický cvik a pomůže vám pak i na velký ose. Takže za mě super. Výborná varianta je vlastně double dumbbell snatch z hangu, kde je obě dvě varianty. Což si ukážeme i nyní, protože pojedeme druhý cvik, což je clean and jerk. Moje dva nejoblíbenější cviky, kdo by to čekal. Pojedeme z hangu. Trošku se zadechávám, protože jsem měl hodně kafára dneska. A už bych si přál odpočívat teď, protože dnešní trénink mě úplně sejmul, úplně. Tak pojďte na to lidi. Musím najít dvě stejný teda, ale. Tady. Zase. Je dobrý, pokud máte už nějakou zkušenost ze vzpírání z velký osy, z přemístění činky, z přemístění ze stehen, z předních dřepů, z čistých presů, výrazů a potom už to tam nějak zapojujete a je to pro vás snažší, ale můžete to zkoušet i pokud jste úplní začátečníci, vůbec to nevadí, je to všechno o technice, o skillu a udělat prostě několik opakování, aby to vypadalo tak, jak má. Takže druhý, za mě skvělý cvik na celé tělo, na budování síly, rozvoj celého těla, dynamika, výbušnost, prostě ten cvik nemůžete nemilovat. Ukážem si takovou lehčí variantu, která je mně blížší, je to z hangu, pojďme na to. Jak můžete vidět, já využívám ještě push press nahoru, push jerk by byl lehce do nohou. Krásně. Krásně tam spojíte vlastně přemístění nohy,
výraz nahoru a krásně vás to i zadechá. Je to fakt skvělý cvik, vyzkoušejte, je to na celé tělo a já si teď budu muset odfrknout a jdeme na další cvik. Tak, o hodinku později, jelikož jsem to nerozdechal, ne, dělám si srandu samozřejmě. Teď se podíváme vlastně na další dva moje oblíbené cviky, které jsem zvolil jako nejlepší. Předchozí snatch a clean and jerk, o tom skoro není co debatovat. Jsou to skvělé cviky, které já osobně mám rád, proto jsem je sem i zařadil a třeba někdo někomu sedí nějaký cviky jiný, třeba který jsou pro něj v jeho očích nejlepší. Teď se podíváme na další cvik, který vlastně pro mě je takovej, že mě moc nebaví, protože je hodně náročný. Jmenuje se thruster, je to vlastně spojení předního dřepu a presu nad hlavu. Dost zavařuje, proto ho asi nemám moc rád, protože vlastně, když ho jedete se střední váhou, tak vás totálně zavaří, protože vlastně jedete dolů, nohy nahoru, vlastně taky nohy, výbušnost, dynamika, musíte to dotáhnout, čistá síla, takže vás totálně celýho vlastně odkouří. A pokud je to spojený s angličákama, tak nazdar bazar a pokud jste v kondici, tak to udejcháte, pokud ne, tak vás to sejme stejně jako mě, ale mám ho rád v uvozovkách, protože je to skvělý cvik vlastně na rozvoj celkový síly. Pojďme si to ukázat. Někdo třeba by mohl mít problém na velký čince, kdy vlastně tu osu z mobilního hlediska vlastně nedostane sem na kliční kost. Může být vhodná alternativa právě dumbbell, kde si je krásně veme, nemusí si je pokládat vlastně, položí si vlastně jenom tu jednu stranu a jede krásně do dřepu a nahoru. Takže to jsem ani nečekal, že vlastně takhle krásně řeknu, ale může to být i pro vás, pokud nejste s mobilitou v takovém rozvoji, třeba jako někdo pokročilej, který cvičí už nějakou dobu a tu mobilitu má lepší. Takže jdeme se podívat na další dva cviky, jedním z nich je thruster. Vždycky lidi budete muset využívat i ze země to přemístění, takže je to stejný, jako prostě když se naučíte mrtvej tah, tak vždycky, když berete činku, tak byste měli hezky zvednout mrtvým tahem. Takže vždycky na to myslet u každého toho cviku. Jdeme na to, pak si k tomu ještě něco řekneme, ukážu pár demonstračních provedení. Takže přemístím, op, můžete si ho opřít, můžete si je opřít a zase pěkný dřep, nádech. Tak. Tady jste viděli, že vlastně nohy musí pracovat v tomhle tom cviku, čím víc máte silnější nohy, tak tím máte výhodu, proto možná ještě ten cvik nemám tak najetej, protože mám slabý nohy a potřebuju to doladit. A pokud zesílím nohy, tak se mi bude nejen dělat dobře tenhle ten thruster, ale budu se mi dělat dobře další cviky. Takže vidíte, jsem zadejchanej trošku. Nevím, jestli to je těma thrusterama, kafárem, anebo tím, že mám za sebou 6 tréninků, jsem totálně KO. Ale nejlepší cvik za mě na třetím místě. Thruster, spojení nohy, ramena, střed těla. Dá se s tím pak dále pracovat, můžete to vlastně přemístit rovnou do dřepu, výraz nahoru, neboli, což je další cvik jménem cluster, ale tím vás nebudu zatěžovat, to je vlastně k tomu přidáte přemístění do dřepu, výraz nahoru. Myslím, že pro začátek thruster bude úplně stačit. Co se týče posledního cviku, tak je taky především na nohy a na horní polovinu těla, protože je to těžší, opět pokud nemáte potřebnou mobilitu, můžete zvolit variantu ve front racku s činkou, jo, front rack pozice je tohle, zase jede se to i na čince, pokud nemáte mobilitu, ideální volba jednoručky. Čtvrtý cvik, už z vás hodně tuší, teda jsou to výpady neboli lunges.
My je povedeme vlastně nad hlavou, což je overhead lunges. Je to hodně těžký cvik, který se objevuje i na závodech. Já si myslím, že i my jsme ho měli vlastně obsažený s velkou činkou v roce 2018 na Gamesech a myslím, že i tady na Summerech byly overhead lunges. Já už to mám trošku bordel, protože se mi to splývá. Můžete zvolit, to je na tomto krásný, že si to můžete kombinovat, můžete zvolit jeden dumbbell, jenom začít s jednou rukou, prostě lehkou váhu, jít výpady, střídat nohy, nebo naopak rovnou dva dumbbelly uvidíte, jak vám to nakládá. Takže demonstrativně ukážu, je to super cvik, nehoňte se tady za váhama a vždycky na prvním místě je to provedení. To já mám u všeho, i když jedu na čince, i když jedu nějaký těžší váhy, samozřejmě vím, že někde něco vynechám, pokud jedu na maximum, nějaký fakt rachot nebo nějaký workout, ale neměl bych z toho ani takovou radost, jo? Musíte prostě z toho mít radost, musíte mít radost z toho, že to prostě děláte dobře, vypadá to dobře a vytěžíte z toho i zároveň maximum, protože jedete v krásným a plným rozsahu pohybu. Jdeme se na to kouknout. No. Hecnuje teda, jo? To bych pro vás neudělal. Takže přemístíte, bum, bum, zase lehčí varianta. Necháte tady, těžší varianta, vytáhnete nahoru, musíte mít furt po celou dobu zafixovaný ramena a teď už jdete krásný výpad. To si vzpomínám, že vlastně tohle jsem měl tenhle týden ve workoutu. A úplně mě to sejmulo. Ale řekl bych k tomu vlastně to, že nikam nechvátejte, nesmí vás to rozhodit, zafiktujte si ramena, záda a pak jdete do výpadu. Tohle většinou nikdy nejezdím na úplnou rychlost, snažím se pěkně mít pod palcem tu koordinaci pohybu, kdy vlastně jdu krásný výpady. A mám z toho radost, jak už jsem řekl, protože musíte to dělat s láskou a musí vás to bavit a pak to nese ovoce. Takže za mě v krátkosti, rychlosti, clean and jerk, dumbbell, hang, clean and jerk a ten první byl snatch, pardon, thruster a overhead lunges. 4 cviky, které jsou komplexní, jsou na celé tělo a když je budete provádět jednou, dvakrát týdně, tak prostě projedete celé tělo a máte v podstatě odcvičeno. Počkejte si na ty workouty, které vám vyhodím. A teď se podíváme vlastně na nejneoblíbenější cvik, protože tam je obsažen tenhle ten cvik. A potom v krátkosti, rychlosti na finish dáme doplňkové cviky, jako je třeba overhead squat s jednoručkou, protože to k tomu patří. Opět je to už těžší varianta, která je hodně náročná na protažení, ale je zapotřebí vlastně tenhle ten cvik zkoušet, provádět, protahovat se, protože ho potřebujete potom na další cviky s velkou činkou. A ještě si ukážeme vlastně jeden cvik na ramena a střed těla. Takže doufám, že jste vlastně došli až sem a ještě vydržte, ještě si vyzkoušíme další cviky a ukážeme si to, tak jdeme na to. Ladies and gentlemen, this is the devil press. Tak, je to tady nejneoblíbenější cvik skoro u všech crossfitáků, ale cvik, který je na celé tělo, je to skvělý test s propojením angličáku vlastní váhy a dumbbell snatchů neboli clean and jerku, jak už jsem avizoval na začátku. Je to propojený s angličákem, proto vzniklo i tohle tričko, který si můžete zakoupit na e-shopu Vašek Mráz. A my se podíváme, proč je to jeden z nejneoblíbenějších cviků. U někoho to může být oblíbený cvik.
a jak se provádí. Neoblíbenější cvik je to z hlediska toho, že vás zadechá po pár opakování a pokud je to třeba spojený s assault bikem, tak vás to úplně odvoří. Pamatuju si jen tak letmo na Prahu, 22 prázdniny, kdy byly ve workoutu 6 devil pressů a myslím, že 15 kalorií na assaultu a tohle bylo v nějakým počtu mrepů třeba 10 minut dokola. Naštěstí to bylo s parťákem a totálně vás to udvoří, takže pojďme se podívat, co to vůbec je, co to obsahuje a jak ho musíte provést, aby vám byl správně uznaný. Takže opět, potřebujete dvě jednoručky nebo jednu, je to na vás nebo na pořadateli, který tenhle ten workout vytvoří a udělá. Můžete tam mít alternating, což je vlastně s jednou jednoručkou, kde to je pravá ruka, levá ruka. Začínají se dumbbellky dole, kdy vlastně do nich skočíte do angličáku a položíte hrudník na zem. Hrudník na zem je vždycky takovej dotyk, který tam musíte vlastně udělat a bez tohohle z toho dotyku nemůžete pokračovat vlastně v tom vašem opakování. Ukážeme si první dvě opakování s v podstatě jednodušší verzí, která je víc silová. Tak jdeme na to. Tak, jak vidíte, tady jsem zvolil variantu dumbbell snatch. Je to trošku těžší verze, ale někdo, kdo má sílu, kdo má nadejcháno, tak je to pro něj rychlejší. V podstatě jednodušší a i třeba u toho dokáže nějakým způsobem odpočívat. Já, jelikož jsem maličkej prdík v uvozovkách, slabej, tak já třeba ve workoutu dávám ze začátku tuhle variantu, ale pak už je to pro mě těžký a potřebuju si pomoc. Takže nohama. Já vám ukážu variantu, kterou vlastně můžete taky dělat. Je to jedno, protože finální pozice se bere jednoručky nad hlavou, což je tady. A už se nehodnotí to, jestli je to snatchem nebo clean and jerkem. Pojďme na tu druhou variantu, která je i pro mě bližší, protože nejsem tak silově na tom dobře, abych mohl vlastně snatchovat. Jenom mimochodem vlastně pro eliťáky jsou váhy okolo 22,5 kg a holky, myslím, že to dají okolo 15. Přesně ty váhy nevím, ale už se na to jedou i větší rakety než 22,5 kg, tak uvidíme, jestli třeba letos na Openech budou zařazený tyhle ty devil pressy. Jdeme na to dumbbell devil press. Tak. Jak jste viděli, je to v podstatě to samý, kontroluje se tady pouze dopnutí nad hlavou. Ještě jsem mu nepřišel na kloup. Myslím si, že to třeba časem přijde, je zajímavý, že vlastně tenhle cvik tady tak dlouho není a ještě si na něj crossfitáci nezvykli, takže vyzkoušejte ho, zkuste si dát třeba 20-30 opakování za sebou, za jaký čas to ujedete a poznáte, že to je pro mě nejneoblíbenější cvik. A teď už půjdeme na ty lehčí cviky, na ty doplňkový. Úplně vlastně jsem zapomněl ještě to, že s těma jednoručkama se dají jet bicáky, tricáky, který prostě patří ke crossfitákům, fitnessákům, ke strongmanům a jenom na tom všichni. Ty si když tak ukážeme někdy jindy. A vlastně já to taky využívám, taky se snažím aspoň jednou týdně do tohohle koutku jít a dát si tam nějaký tyhle ty cviky na rozvoj bicepsů a tricepsů. Takže teď koukneme na dva doplňkový cviky a pak to se sumírujeme a máme hotovo. Tak jo. Máme tady doplňkový cviky, který byste neměli vynechávat v tréninku. Já se to snažím zařazovat i našim vlastně klientům, lidem, i třeba po tréninku. Prostě dát si tyhle ty doplňky
na rozvoj prostě i síly, koordinace a hlavně posunutí takového skillu a techniky. Pojďme kouknout, nakonec tam nebudou dva, ale tři cviky. Takže zvolíme první, ten nejtěžší, což je vlastně overhead squat. Je to vlastně doplňkový cvik. Můžete zvolit klidně lehčí váhu, můžete zvolit kettlebell, jednoručku, je to v podstatě na vás. Když začínáte z horní pozice, zase musíte mít už něco za sebou, krásně mě uvidíte vlastně teď ze strany. Ruka je proplá, nesmí se pokrčit a zase zadek jde trošku dozadu, kolena ve směru špiček. Druhou rukou vlastně balancuju tělo, snažím se mít furt proplý tělo. Jo, nádech. Vůbec to není o váze, zpočátku prostě je důležitý se dostat do hezkého rozsahu pohybu. Zkusíme, jak jsem na tom schválně s levou rukou, jo? Bum bum. Tak. Já mám výhodu, že vlastně třeba mě tyhle ty overhead pozice a celkově vlastně ty dřepy s číkou nad hlavou nedělají až takový problém, ale prostě taky mi to trvalo nějakou dobu, musel jsem to trénovat, než jsem si na to přišel a dospěl jsem k tomu. Takže overhead squat, skvělej doplněk, můžete i čistě jenom s dřevem před zdí, prostě zkoušet, kam se dostanete, do jakého rozsahu pohybu a určitě uvidíte, že každým týdnem se trošku posunete. Potom tady máme vlastně dumbbell press vlastně ve dřepu, kdy vlastně jste v dřepu a jenom presujete nad hlavu. Nádech, hop, zase. Potřebujete vlastně mít asi nejprve v pořádku dřep, což je taky jedna z věcí, která ještě třeba mě dělá problém. Mám vlastně nejméně procent, bych řekl, v GoVOD, pokud jste někdo viděli minulý videjko, na třísla kyčle, takže ty mi ještě dělají problém a limitují mě v rozsahu pohybu. Jo, ale jak vidíte, třeba tohle prostě mi nedělá problém. Hop. Tak. Takže můžete krásně vidět, jak se všechny ty cviky na sebe napojují. Potom samozřejmě na ramena, střed těla, cvik, kdy máte vlastně činku nebo kettlebell nad hlavou, trošku vytočený špičky do strany, jedete vlastně podél těla, kontrolujete očima hlavou vlastně jednoručku, musí tam být furt zafixovaná, nesmíte pokrčit tělo a vlastně jdete pomaličku dolů, až kam se dostanete, jo, krásně vás to i protahuje, rameno, overhead pozice, hop, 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 takže tohle to bylo dneska k jednoručním činkám. Myslím si, že jsme to projeli komplexně. Samozřejmě, kdyby jsme brali to všechno do detailů, tak bychom tady byli díl. Možná potom časem, třeba v nějakým dalším videjku, vám rozeberu jeden cvik a podíváme se na něj podrobněji. A za mě k těmhle činkám všechno. Kdybyste cokoliv měli, pinkněte mi to do komentu. A ještě vydechnu, zakončíme to, pozdravím se s váma a nalením vás na příští díl. Tak jo lidi, chtěl bych vám poděkovat, že jste došli až sem, že jste zkoukli tenhle ten díl. Jak jsem říkal, je to spíše takový okrajový a více do detailů to rozebereme třeba příště. Chtěl jsem to natočit vlastně i z toho důvodu, že je karanténa v úvozovkách, prostě nejsou ještě otevřený fitka, dumbbellky už má skoro každý doma, takže si můžete cviky vyzkoušet. Vlastně, když se podíváte vlastně na moji stránku vašekmenas.cz, kde si rozkliknete tohleto video, tak pod tím videem jsou tři workouty, které si můžete vyzkoušet. Klidně okomentujte, napište tam čas, já se vlastně budu snažit vysvětlit tak, aby je třeba pochopil i ne úplný crossfiták a rozuměl tomu každej. Vyzkoušejte to, uvidíte, jak to na vás působí. Myslím si, že je to i dobrá změna a relax od velký osy
a od takového stereotypu trošku si odfrknout. A jak jsem říkal, rád to zařazuju. Je to super, každá strana pracuje individuálně a těch cviků je vlastně milion. Můžete si najít vlastně milion cviků na každou svalovou partii a prostě zkoušet, technicky se posouvat a zase zdokonalovat vlastně vaše tělo. Takže pokud máte jednu ručku doma, vemte ji, koukněte na web a rozejte domácí workout. Máte tam 3 workouty, takže když se do toho pustíte, můžete si je odjet v jednom týdnu a máte hotovo. Jinak co se týče vlastně plánu na nějaký následující měsíc, dva, zatím jsem to nějak neřešil, co se týče jako videek, protože víte, jaká je situace, tak ani vlastně s kulturistikou jsme nejezdili vlastně za osobnostma, který jsme z fitness scény točili, takže tohle to vlastně nám zatím vypadlo. Já sám jsem se donutil k tomu vlastně teď skoro poprvé točit sám, protože jsem na to vůbec neměl žádnou chuť a motivaci. Víte to sami, prostě ani pro mě tato situace není jednoduchá, protože vlastně snažíme se to tady udržet naživu a je to pro nás dost nákladný. Myslím si, že kdyby to fungovalo třeba líp a kompenzace by třeba byly na těch 100%, co slibovali, tak by se každému žilo o něco líp, i když samozřejmě přišel o práci, o zdroj příjmu, tak by aspoň podnikatelé nebyli v takovým mínusu, jako třeba teď jsou, protože je to, vím to sám, ze svého pohledu tady je to pro skoro většinu likvidační, tak jenom snad doufám, že už se tady brzy uvidíme, brzy se otevře, ať už v nějaký omezený míře nebo v plný palbě. Doufám, že vlastně budeme moct společně makat a doufám, že i oni uvidí, že byla největší blbost lidi zavřít doma, že lidi se potřebují hejbat, potřebují makat, jednak mají z toho života pak větší radost, víc je to baví a upustí páru prostě a jsou na tom psychicky hned líp. Jinak co se týče mě, tak já vlastně jsem se pustil do tréninku, makám teď šestý týden, mám za sebou 6 dní v týdnu trénink. Tenhle ten týden byl prý v úvozovkách takový deload, takže lehčí. A teď nás čekají 3 týdny do Gamesu. Kdo by nevěděl, tak CrossFit Games jsou celosvětové hry, do kterých se může přihlásit každý. A zrovna vlastně myslím, že 13. března startuje online kvalifikace vlastně pod názvem Open. Takže na to se teď vlastně i dá se říct poprvé za svou kariéru připravu, protože korona mi zatěla všechny plány a jediný, co teď vlastně dělám, tak je, že pravidelně trénuju a práci jsem úplně odsunul. Nemám na to prostě moc chuť cokoliv podnikat a dělat, takže věnuju ten čas tréninku a pak zase snad až se otevře, tak budu plně motivovaný makat a tvořit pro vás obsahy, akce a parádní gym tady v Českých Budějovicích. Takže jenom k tomu vlastně, Gamesy startují za 3 týdny, já sám si je vyzkouším, tak budu tam porazit hlavně sám sebe. Uvidím, jestli mi sednou workouty, nesednou, jak na tom budu. Filozofie vlastně, nebo o čem to je, v krátkosti, každý týden bude jeden workout. Měly by být vlastně 3 týdny za sebou, s tím, že tam bude 5 výsledků, tak ještě uvidíme, jak to bude. A vlastně přihlásit se tam může každý, jsou tam různé skupiny, ať už úrovňový nebo věkový. A vlastně z toho Openu pak vždycky, když se třeba koukáte na YouTube, na CrossFit Games, tak vlastně tam vždycky jsou ty nejlepší atleti z celého světa. Trošku smolíka měl vlastně minulý rok Martin Pfeifferlík, což je můj kamarád z Plzně, který to tady v Česku vyhrál. A vždycky vlastně jeden ze států dostane účast přímo v Americe na CrossFit Games a bohužel Martinovi a i Soně, která to vyhrála vlastně už po několikátý, po druhý nebo po třetí, tak vlastně je to škoda, protože vlastně Gamesy jim minulý rok utekly,
tak uvidíme a držím palce všem, kteří o to budou bojovat letos. A doufám, že si to všichni užijeme už z plných gymů a s pořádnou atmosférou a s úsměvem na tvářích všech lidí, kteří budou plně makat. Takže to je ode mě všechno. Lidi, kdybyste chtěli nějaký další takovýhle inspirační, inspirativní, krátký videjko, ať už s kettlebellama, s velkou osou, s balonama, s medicinbálama, pokud budu mít čas a chuť, tak určitě něco vymyslím. Pokud bude zpětná vazba od vás, tak mě to hecne, posune a aspoň budu mít takový ten motor, který mimochodem zatím moc nemám. Takže mějte se krásně, lidi. Pokud chcete, objednejte výborný kafáro a já se na vás budu těšit zase snad příští týden a nebo minimálně za 14 dní. Ahoj. Pecka. To byla rychlovka, tyjo, já jsem nevěděl, že to zvládnu ani takhle, tyjo, paráda.